Proklíbám dámy, poklona pánové. Je tady další díl Ušáku a jsem rád, že se u něj znova scházíme. Nebudu dlouho zdržovat. Jdeme na to. To je takový to, čeho se asi každá sportovkyně bojí nejvíc, že až přestane, že to bude takový ten jojo efekt, že nebude moc za prvý jíst to, co jedla doposud, a z toho mám fakt asi velký strach. A co tak pozoruju, tak i ostatní holky, že se vždycky bojíme, že skončíme a budou z nás prostě koule. No. Na tom letišti třeba, když si člověk jako zkoukne nějaký film nebo se zaměstná těma sociálníma sítěma, tak je to trošku jako únik od té reality a kolikrát i po tom závodě, no, přesně večer. Když se ptám třeba Lucky Charvátový, a co se tenkrát jako dělá. Ona mě třeba řekne, že pletli čepice nebo něco podobného. Samozřejmě, že ani dnes to nebude jinak. Začínáme domácím úkolem, tedy krátkým videem, které pro vás připravil host, který už sedí v mém červeném křesle. Ahoj, já jsem Tereza Vobarníková a zdravím vás ode mě doma tady ze zahrady, kde se připravuju po sezóně teda už, takže to mám takový volnočasový aktivity teď a připravuju se na zápočet z volejbalu do školy, takže právě teď tady trénuju a natáčím video úkol. Takže i tohle biatlonisti po sezóně dělají, že trénujou na zápočet z volejbalu. Tak se budu těšit a ahoj. Můj dnešní host, Tereza Oborníková. Dobrý den. Dobrý den a děkuji moc za pozvání. Já jsem rád, že jste ho přijala, protože vy jste se stala někým, o kom se poměrně dost mluví, minimálně ve sportovním světě v poslední době. Vaše biatlonová kariéra zatím není extrémně dlouhá, ale už hodně úspěšná, ať se to týká dorosteneckých, juniorských let a teď už i té dospělácké kategorie. Ale řekněte mi úplně na úvod, jak se máte? Jak se mám? Teď se mám dobře, máme konec sezóny, takže teď si užívám asi zasloužený odpočinek a užívám si volné chvíle, které jsem během celého roku neměla, ale zároveň už se to blíží pomalu ke konci, takže už se začíná mít trošku hůř. Jak dlouho trvá pauza biatlonová? Obvykle ještě končíme poslední, nebo máme poslední týden v březnu, bychom měli ještě doližovávat, ale už je to bez závodu. Ale já už jsem to letos měla s úplným volnem, protože jsem si už doléčovala achilovku, ale jinak ta pauza bývá zhruba 3-4 týdny. Mm, to není moc. To není moc, ale zároveň je to vlastně dost. Zároveň mě teda napadá otázka, jak to je, když začínáte přípravu na nový rok. Ty první 2-3 týdny to asi nebude žádná sláva, že? No, ono záleží, jak je člověk aktivní během toho dubna, kdy třeba 2 roky předtím jsem fakt jako hodně běhala. To jsem si doma udělala takovej okruh 20-kilometrovej a líbilo se mě jako zrychlovat. Samozřejmě jsem to běhala pomalu, ale člověk, když už to běží po několikátý, tak už má trochu lepší pocit, než když to běžel poprvý. No a loni jsme měli téměř celý tým covid na konci sezóny, takže to jsem to dost špatně snášela. Takže fakt celý ten duben byl téměř jako bez jakýhokoliv sportu. A to byl teda velmi krušný návrat. A letos teda jsem zdravá, ale jak říkám, léčím si ten zánět achilovky, už teda snad jsem u konce s léčením, takže bohužel žádný běhání ani žádný aktivity letos taky úplně neproběhly, ale chodím asi 3x týdně do posilovny, takže doufám, že letos to nebude tak náročný jako třeba loni, kdy těch prvních 14 dní to jsem fakt myslela, že umřu. Posilovna, no, vy nevypadáte jako někdo, kdo zvedá nějaké abnormální váhy, a to by mě, a asi nejenom mě zajímalo, jestli vy se specializujete v té posilovně na nízké váhy a větší objem opakování? Já si myslím, že u nás jako u vytrvalostních sportovců je důležitý, aby ta síla byla ohromná, ale aby ten sval nenarostl, což oproti třeba tomu kulturistickému tréninku je trochu něco jiného. Ale myslím si, že v té posilovně trávíme opravdu hodně času a prakticky asi, nebo asi je to překvapující, ale neposilujeme vůbec nohy, protože ty dostávají dost zabrat během toho běhání a cyklistiky a podobně. Takže my se specializujeme posilovně hlavně na vršek těla, takže ruce, záda, břicho.
A ty tréninky se liší. Máme normální klasický kruhový trénink, kdy tam je cvičíme třeba 40 vteřin, 20 vteřin pauza, přecházíme na další cvik. A pak máme takovou modifikovanou maximální sílu, kdy děláme těch 5 opakování a jdeme to ve 3 sériích a takhle zhruba 5-6 stanoviš. Takže to je takový ten základ. 2-3 hodinky v sauně, tam až potom, ale v posilovně. Ne, vždycky to vychází zhruba na tu hodinku v posilovně asi 3x týdně. Vy podle mě budete mít jednu nespornou výhodu, když na vás koukám, vy nepřiberete, ne? Když máte měsíc pauzu. Jako trošku jsem se toho bála, ale vlastně zatím to snad zatím tolik asi nepřibírám, ale ono to je takový přirozený, že během ty přípravy člověk trošku přibere, protože ten objem těch tréninků je fakt velký a je to úplně něco jiného než ty závody potom. A takže asi i ta svalová hmota pak během té přípravy jde dost nahoru, i samozřejmě ta tuková, a v tu zimu to pak jde všechno prostě trošku dolů. Poznáte na sobě třeba, že máte o 2 kila víc? No v létě na tom běhání to poznám docela dost. To jo. Podle mého spousta lidí je překvapená, když vás vidí ve skutečnosti. A teď nemyslím jenom vás, ale vůbec biatlonistky. Protože obrazovka ukazuje něco, holky to budou fakt urostlý borkyně. A většinou vy jste lehčí, menší. Jako, když mě vidí, jako, tak mě hodně lidí říká, my jsme mysleli, že budeš mnohem větší. A ono to tak jako není. No. A já sama jsem vlastně byla překvapená, když jsem přijela poprvé na ten světový pohár a viděla jsem všechny ty holky, že ta televize opravdu kolikrát jako zkresluje a že to pár kilo přidává. Když jsem pak viděla některé ty holky, tak jsou fakt hubenoučký a asi to tak prostě je. No. Hubenoučky, tak to mě napadá, že já jsem si zjišťoval o vás nějaké informace. Že jste začínala s baletem jako dítě. Kdo vás pro boha nasměroval na balet? Vlastně v městečku, kde bydlíme, v Hostiným, tak tam vlastně nebylo moc asi kroužků takhle jako pro holky. A tím, že nejsem jako ze sportovní rodiny, tak vlastně samozřejmě asi nějaký kroužek bylo fajn jako dělat, abych jenom nechodila do školy. A ten balet tam je poměrně na dobrý úrovni, takže a spousta vlastně mých spolužaček, kamarádek, všechny chodili na balet, takže jsem vlastně začala chodit taky. No. A dá se z toho něco říct? Potom pro tu další sportovní kariéru, protože mě laika napadá, že se minimálně naučíte trošku ovládat tělo. Jo, to asi určitě. Spíš teď kolikrát je fakt hrozný, že na tom baletu jsme chodili všechny takhle krásně narovnaný a vždycky člověk má otevřený ten hrudník a teď to lyžování je samozřejmě úplně jiný pohyb a ten hrudník se spíš svírá. Takže teď, když se kolikrát někde vidím nebo mě na to někdo upozorní, že jsem zhrbená a že chodím, jak... tak mě to je vždycky trochu líto, že ten čas už se tolik jako neukazuje z toho baletu. Ale myslím si, že mi to hodně pomohlo, co se týče flexibility a takového toho základu v protahování. A tak, a myslím si, že i ty svaly jsou mnohem víc jako flexibilní a to mě pak asi pomáhá i třeba během té přípravy, kdy se hodně běhá, že tolik netrpím třeba na nějaký jako možný, já nevím, přetížení a podobně, protože ty svaly jsou na to trošku jako zvyklý být jako natažený. Ale zároveň mám některé klouby třeba dost hypermobilní, což je třeba taky trošku nevýhoda, ale naštěstí to není nic jako šíleného, takže se to dá nějakým způsobem jako těma kompenzačníma cvičeníma zase jako vyrovnat. Je fakt, že hypermobilní klouby, to může být výhoda třeba u míčových her, ale u vašeho sportu, kde potřebujete ten jeden pohyb pořád dokola? No, asi třeba u těch ramen je to nevýhoda a myslím si, že ty ramena pak mě taky občas trochu bolej kvůli tomu, ale jinak si myslím, že za to lyžování je poměrně, myslím si, že zdravý sport, že tam vyloženě nic jako netrpí nějak extrémně žádná část těla, takže to vlastně je pak docela v pohodě. Balet skončil, protože začaly lyže. A to byla láska na první pohled? No, asi nebyla, protože já si myslím, že, nebo takhle, asi neznám žádný dítě, který by vyloženě bavilo jít si na 2 hodiny jako zalyžovat, že to přece jenom není moc jako záživný, ale já jsem vždycky chtěla strašně moc sportovat a líbilo se mi to i v té televizi a něco prostě mě vždycky hrozně táhlo k tomu sportu, ať to bylo, co to bylo, jakýkoliv vlastně sportovní nějaká činnost, tak vždycky jsem prostě chtěla být nejlepší, aby mi to šlo. A že to bylo zrovna to lyžování, tak to bylo vlastně docela
docela náhodou, že já jsem dělala od malička sjezdovky s taťkou, ale ne na žádný jako úrovni, ale prostě jsem z Krkonoš, takže ty sjezdovky byly takový jako přirozený. A vlastně v 5. třídě jsme měli závody ve Strážném a byly to 3 různé disciplíny a jedna z nich právě bylo běžecké lyžování a abych se mohla zúčastnit té olympiády, tak jsem se musela naučit na běžkách a pak se mě to vlastně zalíbilo a už jsem v tom tak pak přirozeně pokračovala. No jo, ale vás pak taky napadlo dát si flintu na záda, že? To mě pak taky napadlo, no. A kdo to inicioval tohle? Já si myslím, že k tomu určitě dopomohlo ten biatlonový boom, který jsem sledovala v televizi. Vlastně pamatuju si, že jsem vždycky všechny víkendy se dívala na biatlon, když to šlo, nebo jsem si kolikrát je pouštěla záznam, když jsem měla třeba nějaké svoje závody. A když jsem pak vlastně byla v 9. třídě, tak ve Vrchlabí, kde jsem dělala běžecké lyžování, tak tam otevřeli, dneska je to Krkonoše Vrchlabí, žákovský klub. A my jsme byli takový průkopníci, byli jsme tam, nás tam začalo vlastně pár a vyzkoušeli jsme si tu střelbu z té vzduchovky a mně se to vlastně tak moc zalíbilo, že jsem říkala, že ten biatlon prostě vyzkouším a když mi to nepůjde, tak k tomu běžnému běžeckému lyžování se můžu vždycky vrátit, ale už jsem u toho zůstala. Oproti tomu klasickému lyžování, ten biatlon má jednu takovou drobnou nevýhodu, že musíte střílet. A ne vždycky se to povede, i když běžíte třeba jako pán Bůh. Asi je to vlastně výhoda i zároveň nevýhoda, protože já si fakt tuhle chvíli nedovedu představit, že by moje celoroční příprava se měla skládat jenom z toho, že budu prostě jenom jako někde kroužit na kolečkový dráze. Takhle ten biatlonový trénink je fakt zábavný a i když už střílem několik let, tak každý trénink mě furt vlastně ohromně baví a s tou střelbou se dá vymyslet tolik jako věcí, ať už i jenom třeba, když jdeme si zastřílet nějaký soutěže nebo tak, tak furt to tomu tréninku dává nějaký jako náboj a zpestření. A mnohem rychleji to i uteče, no, takže. A jak dlouho to trvá, než jste schopná jít do závodu po té střelecké stránce, protože to není tak, že vezmete flintu, že? Teď myslíte jako konkrétně, jak dlouho trvá naučit se střílet, nebo... To je asi u každého strašně individuální. Fakt je spousta lidí, kteří v životě nestříleli a třeba Denis Hermanová přišla z běžeckého lyžování a naučila se střílet za třeba 2 roky a střílela pak výborně. A někdo se to bohužel třeba nikdy ani nenaučí, protože na to asi člověk musí být trošku v hlavě nastavený a asi být i na to trošku šikovnej. A řekla bych, že jak je talent třeba na nějaký ty různé disciplíny, nebo člověk to musí mít prostě v sobě daný, ať už třeba nějaký ty vytrvalostní aspekty, tak si myslím, že to je stejný i s tou střelbou, že prostě člověk na to musí být maličko jako geneticky šikovný, aby mu to jako šlo se jako samo. Vzhledem k tomu, že já jsem velmi pozorný divák biatlonových závodů, spoustu let sleduju každý závod, protože mi ten váš sport opravdu extrémně baví, teda provádět bych ho nemohl, protože to bych asi někoho zastřelil, možná sám sebe. Ale z toho, co jsem vás viděl, ať už na juniorském šampionátu nebo teď v seniorských závodech, vy právě patříte k těm, kteří se střelbou de facto problém nemají. No, ono to je fakt asi jak kdy. Jako fakt, třeba když jsem s tím začínala, tak jsem střílela příšerně. To bylo, ale vlastně celá ta naše kategorie střílela fakt špatně. To jsme chodili závody, kdy jsme šli třeba z těch 10 ran, jsme šli třeba za 7 a bylo to jako normální. Dneska ty děcka už střílejí prostě normálně za 1, za 2 a pro mě je to vlastně strašně jako... Zvláštní to jako sledovat, protože já říkám, tak my jsme stříleli 5 roku, tak jsme prostě fakt stříleli strašně špatně a dneska už ta jiná generace střílejí jako oproti nám strašně dobře. Ale pak se to nějak jako zlomilo a začalo mi to vlastně jít, že jeden rok jsem dokonce vyhrála i českýho střelce, nebo to byla soutěž nějaká střelecká a já jsem v holkách vlastně skončila nejlíp ze všech a to vlastně to bylo strašně zajímavé, že ten rok předtím jsem nemohla pomalu trefit nic a za rok už to všecko bylo jinak. Ale myslím si, že to hrozně jako záleží na strašně moc jako věcech, no, jak vlastně, jak na té psychice, jestli to je, když to je většinou člověku tak trošku jedno, tak mu to jde mnohem líp, než když mu pak na tom záleží a pak samozřejmě taky záleží, jak moc často má tu zbraň v ruce, dělá si tu suchou střelbu a podobně a myslím si, že to se pak i vlastně každý rok jako strašně mění. Vždycky jsem si říkala, že takovým těm sportovcům, co už je třeba přes 30, říkám, no tak ty už musí střílet, ty už nemůžou minout prostě, že už střílejí třeba 15 let a ono to tak prostě není, no. No je to kolikrát horší právě. No. Trénujete hlavu? Tím myslím ve smyslu toho, že se snažíte, jak jste sama říkala, přijet a na nic nemyslet, jestli se tenhle pocit dá natrénovat. No, já si myslím, že moc jako se to natrénovat nedá. Jako teď jsem se dokonce dozvěděla od nějakých jako týmových kolegů, že třeba když právě dělají tu suchou střelbu, že si představují, že třeba střílejí jako v závodě.
ale mě to úplně jako osobně moc jako nastimulovat nějak jako nejde, ale mě spíš jako pomáhá, čím víc těch závodů je a čím víc se mi podaří ostřílet jako za nula, tak si přinesu nějaký takový jako lehký sebevědomí a ten další závod vím, že třeba už nejsem tolik jako nervózní a nervuju se zase třeba s během. Ale kolikrát, když se pak člověku třeba jeden, dva závody nepodaří, tak pak je hrozně těžký zase se dostat na tu jako správnou vlnu a mít si v sobě nějakou takovou tu fakt jako nějaký to sebevědomí, protože to je u té střelby strašně důležitý. Pro nás lajky je to taková tajemná komnata. Vy máte samozřejmě trenéra i na střelbu, Matt Emmons, sám vynikající střelec. Co se s ním vlastně dá trénovat? Jak probíhá ten trénink? K čemu on vás vede? To vám bohužel neřeknu, protože Matt se připravuje jenom s klukama. Takže vy vůbec? A s náma s holkama bohužel vůbec do kontaktu jako nepřijde. Já jsem ho teda v létě poprosila, když jsem si dělala novou pažbu, jestli by se mnou nešel jako zastřílet a podívat se na mě, ale to fakt bylo jako jeden trénink, co jsem s ním takhle strávila a bylo to jako skvělý, protože je to zas člověk, který má úplně jinou jako povahu, řekne k tomu úplně něco jiného než a samozřejmě vás vidí někdo jiný, jinýma očima než furt ty trenéři dokola a dokola. Ale vlastně i občas jako když jsem v Jilemnici a trénuju tam, tak mě třeba zkoukne jako můj bývalý trenér, který mě vlastně zná. A takže, ale jinak s tím Mattem fakt takhle jako nepřijdem do kontaktu. A není to škoda? Já si myslím, že to je ohromná škoda, protože on fakt má i hrozně super povahu a takovýho veselýho člověka bych určitě uvítala, ale asi není jako v jeho kapacitě, aby objížděl soustředění s klukama i s náma s holkama, protože je máme odlišný a to by asi bohužel se ani nezastavil, no, takže to nejde. Faktem je, že právě střelba při biatlonu to je věc detailů, opravdu maličkostí. Ten, kdo kouká u televize a nadává, ježiš, zase to netrefila, to je hrozný. Ale ono přitom stačí o centimetr třeba změnit polohu, o pár milimetrů ujet ukazovákem. Je to tak, no. Pak já jsem vždycky pak strašně naštvaná a pak o tom strašně přemýšlím, když třeba netrefím tu poslední ránu v tom sprintu, kde jsou vlastně dvě položky a když dá člověk za jedna nebo za nula, tak je to výsledkově dost radikální, jako buď propad nebo samozřejmě vzestup, ale ono fakt kolikrát prostě to člověk vyměřuje a odpálí to, že třeba mrkne nebo něco takového. A pak si to člověk i sám strašně vyčítá, že to udělal, ale to se prostě natrénovat nedá. No. To se musí odžít a odzávodit a aby se člověk z toho poučil a někdy to prostě vyjde a někdy to nevyjde. A pak mě spíš přijde hrozně jako vlastně úsměvný, když to sleduju v televizi a teď jenom sleduju ty favority, který všichni nedali poslední ránu a pak si jen říkám, no tak ono se to stává fakt asi všem. No. Jsou záběry, kdy je mi závodníků i závodnic vlastně líto. A to se týká především dlouhých závodů, individuálu. Když se dojde na čtvrtou střelbu a třeba ještě docela těžký sníh a ty kamery dokáží ukázat, jak se klepou nohy tomu či onomu a to si říkám, no tak co teď může vlastně dělat, protože to není žádný stabilní postoj. No. Jako někteří lidi na to hodně trpějí a to jim teda fakt nezávidím. Mně se to, až do letoška se mi to nikdy nestalo, ale to se mi to teda přihodilo taky, ale to bylo spíš jako asi nervozitou, ale někomu se to fakt děje tím, že ty svaly už jsou fakt unavený a mají třeba nastavenou polohu při té střelbě tak, že to držej hodně nohama. Já to nohama vlastně nedržím vůbec, já si tam prostě stoupnu a je to. Ale víc na to asi trpějí kluci, který asi jedou prostě trošku jinak, trošku třeba jedou víc těma nohama v tom závodě a naštěstí já na to netrpím, ale jako dokáže to potrápit asi sakra hodně, no. Kolik toho musíte nastřílet v tréninku? No, já myslím, že taková ta základní hranice je nějakých 15 000 nábojů za rok, ale pak samozřejmě k tomu patří mraky hodin, kdy jenom stojíme v té poloze a po večerech člověk fakt dělá tu suchou střelbu, jen si s tou zbraní tak jako hraje a to pak je dalších jako mraky hodin a ono se to pak nezdá, ale ono, když si člověk nasčítá k tomu trénování, pak tady ty blbůstky okolo, tak je to pak prostě fakt práce na celý den, no. Já si představuji scénu, že sedíte doma, trénujete suchou střelbu směrem ke dveřím a teď někdo otevře ty dveře vydaně a míříte flintou. Stane se to? Asi, jako samozřejmě snažím se být trošku opatrná, ale vždycky, když jsem byla na střední škole na intru, tak tam to úplně nesnášeli, vždycky, když přišel hlídač a já jsem si tam s tím cvakala. Jako občas se může stát nějaká nehoda, ale myslím si, že my už jako samozřejmě si tu zbraň fakt hlídáme, aby tam žádný náboje a podobně nebyly a rozhodně na hlavu nikomu se snažím nikdy nemířit.
Důležitá věc ještě při střelbě, když přijíždíte, je, jakou máte tepovou frekvenci. To taky lidi zas tak moc netuší, že musíte být srovnáni do něčeho, na co jste zvyklí. A jakou vy máte tu ideální? Máte to takhle v hlavě? Já se to právě snažím radši nehlídat, protože kolikrát se mi stane, že přijedu a koukám se na hodinky a říkám si, ježišmarja, to je hrozně moc. Tak to mě pak dokáže trošku jako, vlastně i trošku jako rozhodit. A někdy zase přesně koukám a říkám si, já mám nějaký nízký tepy, tak to bude dobrý a ono to pak dobrý samozřejmě není. Ale myslím si, že asi nějaká ideální hranice tam jako není. Ono fakt záleží spíš třeba, jak je ta střelnice položená, jestli to je z příjezdu do kopce, nebo jestli to je po sjezdu, ale fakt kolikrát střílím třeba na 185 tepech jako úplně normálně, no, jako fakt vysoko. Dokáže vás hodně ovlivnit počasí, a teď nemyslím přímo na závodě, ale probudíte se ráno, řeknu v Oberhofu, šedá obloha, fouká, prší a říkáte si, ježišmar, já tam nejdu, mě se tam nechce. No, asi když je to ještě mlhá fouká, tak je to dobrý, ale pak je fakt nepříjemný, když je to ten déšť a člověk ví, že je třeba půlka sezóny a samozřejmě nějaký déšť se pojí s nemocema a podobně. A je fakt nepříjemný, když si musíte lehnout hnedka na začátku na tu mokrou podložku. Teď jste úplně durch, teď samozřejmě musíme nastřelovat v tom, v čem závodíme, takže jen v té kombinéze nejde si vzít žádnou bundu a podobně. A pak má člověk třeba ještě hodinu a půl do startu po tom nástřelu a je celou dobu v tom mokrém oblečení. A pak když je člověk 3 hodiny jako úplně durh, tak to spíš jako pak tohodle se jako člověk bojí, než že by nějako vyděsil nějak déšť, to jako ne, ale spíš pak je tam přijde ten strach, že nastydnu někde a je to nepříjemný, prostě člověku je zima, no. Trošku musí být očistec i v tom, když sice neprší, ale hodně mrzne, protože vy toho na sobě fakt moc nemáte. Kombinéza, ta je lehůčká, ta nechrání vůbec proti zimě a těžko si potom vezmete 2 roláky. Že? To vždycky, když vidí babička tu tenkou kombinézu, tak se vždycky popadá za hlavu, jak v tomhle můžeme jako závodit, že mě je zima a tak, je mě zima. Ale pak prostě člověk vrství, no, a musí furt se fakt hejbat, nezastavit se a nejhorší je, když je samozřejmě stepla do zimy. A v tomhle je pak fakt výhoda startovat někde na začátku toho pole, aby člověk fakt jel jako konstantně a nezastavoval se, že jakmile se na chvilku někde 20 minut zastaví, posedí, tak to je fakt průser, no, ale samozřejmě spíš třeba to oblečení, ještě jde si vzít nějaký 2 trička nebo já nevím, vestu, ale nejhorší jsou ty prsty, no, to je... Na to jsem bohužel ještě nic nevymyslela, mě fakt nepomáhá tejpování ani hřejivý masti, mě fakt nepomáhá nic a vždycky to je jen taková jako, jak říkají kluci, na doufačku, jestli to prostě vydržím nebo nevydržím, no, s těma prstama. Je fakt, že vy na kombinéze nemáte kapsu, kam by se dali dát takové ty sáčky, že vám bořejou ruce. No. No a hlavně člověk musí střílet v nějakých rukavicích, ve kterých má trošku cit, že si nejde vzít jako palčáky a v tom jako vyrazit, to prostě nejde. Ale naštěstí ten závod netrvá jako nějak dlouho, nedovedu si představit, je nějaký dlouhý lauf, a že bych musela je v takhle tenkých rukavicích, ale na tom biatlonu naštěstí těch 20-30 minut se nějakým způsobem jako vydrže dá. No. Já teď nevím, jestli to byl Rico Gross nebo někdo z bývalých německých reprezentantů, že jezdil bez rukavic, ať byla jakákoliv zima. Jako taky jsou takový extrémisti, ale to teda pro mě to nedokážu. Dokážu si to vůbec představit. Vy jste nám udělala hodně radosti. Naposled při těch juniorských závodech mistrovství světa Soldier Hollow. A já jsem z vás měl tehdy pocit, že vy byste brala medaily, i kdybyste běžela pospátku a střílela pozadu. Tyjo, to si teda nemyslím. Myslím si, že vlastně v tom sprintu jsem vyhrála fakt o pár, možná to nebyla možná ani vteřina, to fakt bylo úplně jako strašně natěsno. A takže to tak určitě nebylo, no. No mně to přišlo z toho, co jsem viděl přes obrazovku, že si věříte, že víte, že máte formu, že to bude dobrý a ono se tohle projevuje vlastně v jakékoliv činnosti, kterou člověk dělá, ale ve sportu tuplovaně. Já jsem vlastně na ty závody tak strašně moc chtěla jet, protože ten rok předtím se mě to vůbec nepovedlo načasovat formu, prostě jsme to nějak úplně, jsem si to nějak, nevyšlo to. Kdy jsem se podařil, nebo střelila jsem dobře na to mistrovství světa ten rok předtím, ale ten můj běh, to se mi snad nikdy nestalo, aby to bylo tak špatný. Ale to vlastně tím, že jsem jela na olympiádu, tak vlastně až snad
Ještě pár dní před tím, než jsem vůbec odletěla, jsem nevěděla, jestli to teda dopadne, protože samozřejmě přesunout se jako z Číny do Ameriky v tak krátkém čase, kdy celý ten tým už tam byl jako mnohem díl, než jsem tam pak přiletěla já. A aby se podařilo sehnat ty navazující lety a podobně. A já jsem tak moc tam chtěla jet, že jsem byla vlastně tak namotivovaná, že když už tam prostě budu, že tam prostě nechám všechno. A i vlastně mě pomohlo, že jsem byla dlouho v nadmořské vešce, vlastně 3 týdny předtím na olympiádě. A v tom Soldier Hollow to bylo taky vysoko, takže jsem se nemusela aspoň teda aklimatizovávat a současně jsem měla i jiný starosti s tím časovým posunem, takže jsem vždycky prostě usla úplně vyřízená a nemusela jsem se vlastně ani tolik stresovat a zabývat se těma závodama, protože jsem fakt byla ráda, že jsem ráda a pak to vlastně se takhle sešlo. No. No, byla to krásná cesta do ženské kategorie, když teda odcházíte z juniorek s tím, že jste dvojnásobná mistryně světa, tak je to fajn. Ale zároveň to musí být docela rána, protože přece jenom vaše soupeřky jsou na lyžích v tu chvíli rychlejší, jsou daleko zkušenější. A co se vám tak honí hlavou, když se postavíte na start a víte, no jo, no, tak teď se postavím vedle Hermanový, tak tam mi ujede. Asi jsem to v sobě, myslím si, že jsem nikdy nedokázala na tom seďáku do té doby prodat to, co jsem třeba měla, protože vlastně nevím, proč jsem to tak měla, ale když jsem třeba startovala na Ibu Cupu, tak jsem se dokázala tak strašně zmáčknout, protože jsem věděla, že nějaký ten výsledek do desítky, když se to jako sejde, že jako schopná jako sem zajet, ale v tom seďáku jsem věděla, i kdybych měla vrtulku u zadku, že prostě do té desítky to prostě jako nepůjde. A asi tak jako i kvůli tomu jsem asi nikdy nebyla schopná do té doby tam jako prodat to 100%, na co jsem jako měla. Až vlastně letos, když jsem si uvědomila, že už jako nic jako jiného není, že už prostě tady musím jako závodit, tak až letos jsem se asi konečně naučila tam závodit a pak vlastně jsem byla i schopná se těch holek držet a myslím si, že už by to třeba loni šlo trochu líp taky, ale nebyla jsem schopná to v sobě nějak jako zlomit a říct si, jo, ty tady prostě dneska necháš úplně všechno. Vždycky to prostě úplně jako nešlo, no. A je to i tím, že ať chcete nebo nechcete, tak tlačí na psychiku ten pocit, teď jsem tady mezi hvězdama. Fakt to je někdo, kdo už něco dokázal tady všude okolo a co já tady budu? No, asi tam asi nešlo spíš o tohle, ale spíš takový to, že člověk ví, že i když dá 2 nuly, že to stejně vlastně bude jako dost jako katastrofální výsledek, nebo samozřejmě, že to prostě, i když bych třeba loni dala ty 2 nuly, tak jsem věděla, že to třeba líp než 40. místo prostě nebude. Pak ke konci sezóny už se mi to taky podařilo jako líp, ale třeba na začátku té sezóny prostě jsem byla ráda, že se dostanu do stíhačky a bylo hotovo. Na konci sezóny už jsem pak zajela i do té 30, to už pak bylo skvělý, ale byl to takový ten jako strop. Nebylo to takový to, že si třeba spousta lidí řekne, když dám 2 nuly, tak prostě budu do 10, ať se děje, co se děje. A to pak asi taky s tou motivací trošku jako zacloumá, protože asi není jako člověk spokojený, když dá 2 nuly, že bude 50. Byť v tu chvíli navíc jako nemá, ale třeba na tom Ibu Cupu ví, že se 2 nulama může být třeba 6. Tak ono pro tu psychiku je to prostě trošku něco jiného. Já moc nevím, jak bych to dokázala vysvětlit, protože spousta lidí to má třeba opačně, že pojedou na ten světový pohár a je to pro ně prostě to nejvíc, co může být a dokážou tam prostě nechat úplně nejvíc, co můžou, ale u mě to prostě tak jako nebylo, no. Já si myslím, že to je důkaz toho, že váš sport je rozdílný oproti třeba zase míčovým rám, protože vidíte šikovné kluky, kterým je 17 a hrají ty nejvyšší soutěže, reprezentují v seniorské kategorii, ale to u sportu, jako je lyžování nebo jako je biatlon, vlastně není možný, protože vy se v tu chvíli ještě pořád vyvíjíte tělesně a nepomůže vám herní dovednost. Vy prostě musíte být sakra dobrá na těch lyžích. No, asi si myslím, že tohle je fakt rozdíl těch vytrvalostních sportů, kdy prostě člověk nemůže chtít z rok na roku prostě po sobě chtít zaběhnout dobře 10-15 kilometrů. Prostě musí ta vytrvalost přirozeně přijít tím tréninkem a svěkem a těma otrénovanýma, odzávoděnýma hodinama. Když to na těch, u těch míčových her asi fakt člověk, když je šikovnej a umí to s tím, tak nemusí sbírat tu dlouhodobou vytrvalost, která se fakt buduje prostě roky, když to třeba ta rychlost se získá mnohem jako rychleji, no, než u těch vytrvalostí. Mluvili jsme o tom, jak je důležitá hlava u všeho. A u sportu zase tuplem. Ale co dělala, když vám trenéři řekli, pojedeš štafetu poprvý? No, já teda jsem fakt asi jako velký stresář, já to prožívám jako hodně, já se nad tím nedokážu nějak jako mávnout rukou, já jsem z těch štafet hrozně vystresovaná vždycky.
hlavně teda v tom světovém poháru, když to je třeba v těch juniorech a člověk ví, že na to má a že třeba prostě i když by to pokazal na té střelnici, tak ví, že to nebude takovej průser, protože to se běhne, ale tady vím, že když to prostě se netrefím, takže to bude průser a i tak se musím fakt trefit, aby to vlastně nebyl průser. A rozjíždět ty štafety je to prostě nejvíc vidět. A pro mě už jenom jako stát vlastně na tom startu a jenom čekat na ten startovní výstřel je prostě fakt hrozný. Když pak už člověk čeká na té předávce třeba, tak už je to trošku lepší. A ví, že na začátku, když se to pokazí na začátku, tak už se to pak většinou jako nedojede. No. Takže bylo těžký spaní před tou první štafetou? No, jako rozhodně. No. Jako pro mě to fakt, myslím si, že to nikdy nebude úplně jako jednoduchá záležitost a fakt se nedivím těm sportovcům, co se jim třeba dlouhodobě nedaří štafety se z toho vymotat, protože jakmile se to prostě jednou nepovede, tak už se člověk veze a je fakt těžký se z toho zase dostat ven. No. V tomhle je asi ideální mít povahu buldoka, jako má Michal Krčmář třeba, který se na tyhle závody podle mě těší abnormálně. Jo, asi ten je fakt na tohle asi jako ideální a že se dokáže prostě jako na to vyburcovat a myslím si, že já už pak ke konci, když už jsem těch štafet bylo víc, že už jsem ten stres samozřejmě opadal, i jsem věděla, že se jsem schopná s těma holkama držet a ne, že se uženu hnedka na první tu položku a pokud budu ráda, že budu ráda, ale zase je to strašně moc o těch zkušenostech a získávání si té sebedůvěry na těch jednotlivých úsecích a ono pak kolikrát, kdybych měla jezdit poslední úseky, tak mě to bude stresovat třeba možná taky ještě víc, ono fakt tohle se nedá prostě odhadnout, ale rozhodně si myslím, že já jako povahově úplně štafetový člověk jako nejsem. No. Ale nic jiného vám nezbyde, než jezdit. Ne, je to jako samozřejmě pak ta týmová radost nebo ten týmový výkon, je to jako hrozně super a vlastně letos se z toho stal i můj jako oblíbený závod, protože já jsem si odjela první úsek, mohla jsem zafandit ostatní, měla jsem to za sebou jako první a i prostě je to vlastně takový i jako hezký pomoc tomu týmu a pak podílet se na nějakém tom třeba výsledku nebo úspěchu pak společně a jsou pak i společní zážitky z toho a ty štafety jsou pak v tomhle jako krásný. No. Dá se poznat, že vás kolegyně berou, teď myslím nejenom české, ale vůbec v tom pelotonu, jinak po těch, řekněme, dvou letech, protože vy už za sebou máte umístění na pódiu, už je tam top ten, už se o vás ví? To asi vůbec takhle jako nedokážu říct, ale spíš, že už tam se pohybuju mezi stejnýma holkama, takže když se pak třeba jedu vjet nebo se i potkáváme, tak už se s nima jako pozdravíme, že už jako je to takový, a oni mě pozdraví, jako zdravěj a tak. A to třeba před těma dvouma rokama, když jsem jako tam jako byla poprvé, že jo, tak mě asi nebudou tamhle jako zdravit nějaký jako ostatní jako sportovkyně a teď už se s některýma i jako známe, občas si popovídáme a už je to takový jako jinačí, no. Je to teda už trošku jiný svět, než ten, jak jsem si přečetl, že jste se styděla jít za Ondrou Moravcem pro fotku před pár lety. Mě to fakt přišlo hrozně vtipný, protože do dneška mám tu fotku v telefonu, kdy jsem za ním šla v Letohradě si s ním udělat fotku. My jsme tam měli žákovský závody a vlastně pak jsem s ním seděla na večeři jako v reprezentaci, tak je to vlastně strašně jako úsměvný, že před pár lety jsem si šla jako faninka pro podpis a teď vlastně asi jsem tu dobu nebyla jeho rovnocena, ale už jsme prostě seděli společně na těch závodech, na té večeři a je to vlastně strašně jako pro mě hrozně jako hustý, že s těma lidma, co se mi třeba teď už jako samozřejmě já jsem nezažila takovou tu velkou generaci, ale jsem jako třeba toho Michala Krčmáře a teď spolu prostě normálně závodíme a ještě nedávno jsem ho sledovala jako malá v televizi a je to fakt hrozně skvělý. To, jako. To bude bimbo rád, až vlastně z tohle zjistí, že už je starý. Občas se s ním tam děláme srandu, ale to z takových těch všech sportovců, kterým už je třeba přes 30, že už jsou jako starší, že přebírají takový to žezlo těch důchodců v tom biatlonu, ale ne, on ví, že to myslím dobře. No tak já si myslím, že on přece ještě pár let má. Jo, to určitě jo. Trenéři o vás říkají, jak jsem si zase zjistil, že vy jste docela trénikový typ, jako že si necháte naložit a že jste hardworking woman. No, asi jsou asi dva typy lidí, ty, co jim stačí trénovat málo a jsou vlastně dobrý, nebo takový ty typy, co potřebují hodně třeba odpočinku. A mně zase přijde, že když mám jako odpočinek, že jsem jako hrozně nesvá, já to fakt nemám ráda a přijde mně, že když jako mám moc dlouho, nebo že nemám moc ráda mít jako nějaký tréninkový volno, protože bych si spíš jako radši něco natrénovala, ale samozřejmě člověk s věkem jako zjistí, že někdy míň je fakt víc a že jako ve volnu asi nemá kolikrát smysl jít, fakt, že je důležitější si odpočinout, ale jinak asi já mám tu dřinu prostě jako ráda, no, a myslím si, že to k tomu sportu patří, že jinak by to prostě mohl dělat každý, no.
Takže když odtrénujete, především teda v tom přípravném období, a jste úplně zbytá, tak jste spokojená. No, ale taky už to asi není jak tak, jak dřív, protože už jsem na tu zátěž samozřejmě trochu zvykla a už mě nesundají jen tak lehce tréninky jako dřív, ale fakt si pamatuju, když jsem třeba ještě byla na té střední škole a chodila jsem z těch tréninků a byla jsem fakt ráda, že jsem ráda, ale to je fakt zároveň takový ten nejlepší pocit, že člověk ví, že udělal tu dobrou práci, než když se jde třeba na půl hodiny proběhnout, no tak to člověk asi takový ten dobrý pocit z toho úplně nemá, no. Vy jste se musela taky tak trošku rozdvojit jako osobnost, protože zároveň jste studovala, škola, teda zajímavý obor, výživa, regenerace, co z vás bude? Co ze mě bude? No, ona to je vlastně sportovní fakulta, takže my tam děláme takovej ten jako všeobecný záběr, co se týče i sportu, takže buď bych mohla být třeba trenérka nebo nějakým způsobem výživová poradkyně, ale musela bych si dodělat ještě nějaký kurzy. A je zajímavé, že jsme tam měli i 2 semestry masáže, takže já už mám doma samozřejmě akčně doma i masérský lehátko a na rodinných příslušnících si to zkouším. Jsou spokojený? Doufám, že jo. A takže kdybych si dodělala nějaký kurz, tak bych mohla dělat třeba i to, ale jinak asi ten trenér nebo ten výživový poradce, no. To znamená, že vy si teď sama upravujete jídelníček? No, jako už jsem do toho, do té problematiky nahlídla asi trošku víc, než bych se tomu věnovala, kdybych tuhle školu nestudovala. Ale jak říkám, no já naštěstí to jídlo úplně řešit nemusím, protože ten výdej je tak velký, že naštěstí se to všechno spálí. Ale spíš, že třeba o nějakou tu kvalitu potravin, co se jako týče, tak to doma jako nekupujeme si nic jako špatného, že se fakt snažím jako a takový ten základ jako ovoce, zelenina a podobně. Ale pak člověk fakt většinu roku tráví na těch soustředěních a závodech a je na hotelu a tam prostě člověk neví, z čeho to je a prostě jíme to, co je a moc se to vlastně ovlivnit pak nedá, no. To teda mě připadá zajímavý i v tom pohledu, že když jdete nakupovat, tak vy fakt hledáte, co by vlastně pro vaše tělo bylo dobrý, že nejdete do regálu a takhle to prostě neshrnete. No, já teda ještě bydlím doma, takže těch nákupů za stolik nemám, ale občas se třeba mamce snažím říct, že a nekoupili bychom domů tenhle olej, nebo tyhle jogurty prostě, byť jsou třeba některé jogurty stojí mnohem víc, takový ty špatný jogurty, než třeba nějaký levnější, který prostě mají nějaký ty složky, které bych jako víc očekávala. Takže myslím si, že určitě jako v tomhle jako se snažím i doma třeba tu mamku trošku jako edukovat v tomhle a začlenit i nějaký třeba potraviny, takový ty, já nevím, ne moc jako běžný pro českou kuchyni, ať už třeba nějakou cizrnu nebo bulgur, tak to jako se snažím doma i dělat častěji i vlastně pro ségru, aby si trošku rozšířila obzory a nejedla jen furt nějakou takovou tu jídelnu, ale aby věděla, že se dá jíst i nějaký takovýhle věci a že to je zdravý, neznamená, že to není dobrý. No. A máte nějakou, co se týká jídla, guilty pleasure, třeba, já nevím, bramburky večer u televize? No, já moc naslaný nejsem, ale teda to sladký si asi nedokážu jako nikdy úplně odpustit, takže a to k tomu prostě sportu asi patří, no, prostě ty cukry horem do. A takže já prostě sladký, ať je to, co je to, tak hodně to sladký a vlastně i sladký pití, no, vlastně všechno sladký. No, já mám pocit, že ještě tak 30 let to na vás vidět nebude. To je takový to, čeho se asi každá sportovkyně bojí nejvíc, že až přestane, že to bude takový ten jojo efekt, že nebude moc za prvý jíst to, co jedla doposud a z toho mám fakt asi velký strach a co tak pozoruju, tak i ostatní holky, že se vždycky bojíme, že skončíme a budou z nás prostě koule. Je toho hodně během sezóny. To si fakt neodpočnete. Teď jste do toho měla školu. Máte vůbec čas na něco jiného ještě? No, ona ta škola, já jsem se to fakt letos snažila udělat tak, že jsem si odložila státnice, abych se mohla té sezóně věnovat naplno, protože mě to pak samozřejmě hrozně jako zžírá, že si říkám, a teď bys měla prostě po závodě se jít naučit třeba 2 otázky, ale vím, že prostě pro mě je v tuhle chvíli důležitější jít na masáž, jít se proběhnout znova, protáhnout se a ty 2 hodiny prostě strávit tou nějakou aktivní regenerací, než si jít prostě lehnout do postele a učit se, protože i to učení hrozně jako vyčerpává. A takže letos jsem se fakt snažila tu školu říct si prostě dodělám si to všechno až v tom dubnu a jako víc hospodařit během té sezóny s tím časem a fakt spíš dbát na tu dostatečnou regeneraci, než to jako zanedbávat, protože v loňské sezóně jsem třeba v 7 ráno měla zkoušku a v 10 jsem odjížděla na závody a to pak asi není úplně jako ideální, no. No víte, proč to není ideální? Protože i ten pedagog musel stávat a nebude extra naladěnej.
No, to je asi věc druhá, ale ten termín jsem si nevybírala sama, teda tu hodinu konkrétně, takže... Ale dopadlo to dobře. Ale když se k tomu vrátím, ono, když sportujete a věnujete se na 100% tomu svému odvětví, tak je to fajn, ale já si myslím, že když tam není žádný únik, když nemáte nějakou možnost vypnout, zapomenout na sport nebo na školu, tak to taky vlastně pro hlavu není dobrý. No, to určitě. A v tomhle si myslím, že samozřejmě sociální sítě jsou hrozná nevýhoda, ale v tomhle si myslím, že to je i velká výhoda během třeba toho cestování, těch časů, kdy člověk sedí na letišti, tak samozřejmě s tím týmem se snažíme se trošku zabavit, ale když jste prostě celý rok s těma stejnýma lidma, tak pak kolikrát už jako taky jste rádi, že jste jako rádi, takže na tom letišti třeba, když si člověk jako skupne na nějaký film nebo se zaměstná těma sociálníma sítěma, tak je to trošku jako únik od té reality a kolikrát i potom v závodě, no, přesně večer. Vždycky se ptám třeba Lucky Charvátový, a co jste tenkrát jako dělali. A ona mě třeba řekne, že pletli čepice nebo něco podobného, že jo. A tohle už si jako vlastně vůbec dneska nedokážeme jako představit, no. A 4 neděle, když máte volno, tak to vypadá jak? Tamhle kamarádka, tamhle kamarád, tamhle diskotéka, tamhle si skočím něco nakoupit. No, spíš než asi diskotéky, tak jsem byla na 3 plesech, takže jako maturáky, co jsou u nás v okolí, a byla jsem na plese v Brně, ples sportovců, a samozřejmě tam jsem se všude viděla s těma kamarádama, a takže víc než na parketu jsem to strávila u stolu, abych si se všema popovídala s těma lidma, co jsem se vlastně hrozně dlouho neviděla, a pak takový ty večeře s kamarádama a podobně, a jinak tam pak většinou bývají nějaký ty dovolený, že člověk vycestuje do zahraničí a na to prostě během toho roku fakt není čas. A jinak pak tam je ta škola, no. No a mimochodem, jaká jste tanečnice? Jak, no, hrozná. Já jsem si říkal, že třeba Stardance za 2 roky nebo tak něco. Ne, já jsem bohužel nechodila do tanečních, protože jsem byla na intru a musela bych ještě dojíždět pak na taneční, a s tím sportem toho bylo hrozně moc, a taťku se to moc nelíbilo, že bych 15 jezdila domů někde pozdě večer. Takže do teď toho teda lituju, ale doufám, že si někde nějaký taneční lekce nahradím, až budu v důchodu, v sportovním důchodu, a tancovat se naučím, no. Možná se to naučíte někde na dovolené, protože předpokládám, že když teda máte volno, tak nejedete na hory. No, jako já moc ne, no. Já se fakt snažím spíš jezdit třeba po té Evropě, po takových těch, loni jsme třeba byli v Římě a v Barceloně, kdy je to vlastně taková i trošku sportovní dovolená, protože jsme třeba jen jednoukrát využili nějakou hromadnou dopravu, jinak jsme to fakt celý odchodili pěšky, a jinak teda pak i to moře, no. Já teda kolikrát, nebo asi by mě to třeba i bavilo, ale to bych musela jít v létě na ty hory a mít to fakt jako trénovat někde jako sama. Ale jinak během toho jara, těch 3 týdnů, tak určitě moře, no. A já si vás nedovedu úplně představit, že sebou plácnete do vyhřátého písku a konec. Celý den prostě proležíte. Tak to přesně dělám. Ne, vlastně jo. Jako loni jsme byli v Egyptě s přítelem a tam jsme si šli maximálně zahrát petang, nebo boča se to vlastně přesně jmenuje, a nebo nějaký lehký plavání, ale jinak fakt vůbec nic. On ten týden je vlastně tak strašně krátký, že člověk ty první 3 dny se tak jako si to hrozně užívá, a ty další 3 dny už si představuje, co bude dělat ten další týden, takže si zase užívá, že se válí, a vlastně to je hrozně příjemný, no, ten týden fakt jenom se válet. Pak přijde příprava na novou sezonu a máte to s trenéry tak, že si, nechci říct, vytyčíte cíle, ale řeknete si, jak by vlastně ta sezona mohla vypadat, řeknou ti, hele Teresko, loni to bylo dobrý, už ses do té 6 dostala, už víš, jaký to tam je, a teď od tebe čekáme, že to umístění budeš opakovat relativně často. No, vlastně já asi nevím, jestli to je tím, že máme trenéra ze zahraničí a ta komunikace, on tím, že s náma není tak často, tak vlastně... Tohle tam moc jako neprobíhá, takovýhle nějaký jako vyhodnocení a tak, ale člověk asi sám si jako spíš stanovuje nějaký ty cíle, ten trénink prostě je nějak jako nastavený, člověk sám z toho musí vytěžit jako maximum a pak dodělávat nějaký ty detaily, aby se posunul, ale jinak každoročně vlastně veškerá ta příprava vždycky směřuje k mistrovství světa anebo teda k olympiádě, no, ale vždycky mají prostě všichni hlavní ten cíl mistrovství světa a tam se nejvíc ladí ta forma, no. A taky víme, že se bude závodit v Novém Městě na Moravě, že to musí být vždycky absolutní vrchol pro českého sportovce. Jako to nám teď ještě vlastně ten trenér konci sezony zdůrazňoval, že letos to bude ještě jinačí mistrovství světa a že fakt musíme
se na to připravit. Asi ono, asi co se týče i trošku té psychiky, protože závodit doma je pro většinu z nás, jako bude asi nový vlastně na mistrovství světa a i to domácí prostředí, ty diváci a tak všechno je prostě trošku svazující a spíš se i jako na tohle to asi trošku připravit, no. Nebo počítat s tím vlastně celý rok, že to jako bude a vědět o tom, no. Tak já vám popřeju, ať se vám daří nejenom v Novém Městě na Moravě, ale vlastně po celou sezónu, protože, jak říkám, já jsem věrný divák biatlonu a já se chci radovat u televize. To my určitě rádi slyšíme. Děkuju moc. Můj dnešní host, Tereza Oborníková. Všechno jednou končí. To platí i pro dnešní díl Ušáku. Tuhle moji talk show můžete sledovat především na televizním programu Skylink 7, anebo také na mém YouTube kanálu, eventuálně můžete mrknout na můj Twitter nebo Facebook. Je toho opravdu hodně, kde si můžete Ušáka najít. Ale tohle už je opravdu všechno. Nezbývá mi, než se těšit na příště. Mějte se fajn.